Pozor na těžiště. Potřebuješ větší jistotu ve stojný noze. Tak mi to ukaž, ty jistoto. Mačkej, prosím tě. Já už jistotu mám. U Innogy. Jako jediní na trhu mi každý rok sníží ceny a přidají odměnu. Jen s Innogy máte jistotu opakovaného snížení cen elektřiny a plynu 3 roky po sobě a pravidelných odměn k tomu. Innogy.